Ahoj, zdraví vás King od 31. dílu ze série ARK. Dneska se toho bude dít poměrně docela dost, když se budeme prakticky skoro pohybovat na bejsce. Budeme tam ochočovat bobra, pak tam budeme ochočovat, nevím jak se to zvíře jmenuje, to cokadí, ovínka, takový to prasátko. Budeme testovat mod, ten vor stavění na voru, a tam se teda udějou velmi zajímavé věci. To si nenechte utýct, protože kdy v ARKu uvidíte hráče lítat ve vesmíru. A teda aspoň si myslím, že to je neobvyklá událost. Potom přivítáme novýho hráče Mystika, který, to si nenechte ujít, vy co máte zájem se něco zvědět o křížení, tak tam velice pěkně popisuje úplně na konci videa vlastně, jakým způsobem křížit zvířata, abyste dosáhli toho nejlepšího. Já jsem to vůbec netušil. Takže zase pro mě nová informace. Takže já si myslím, že na ten úvod to stačí a pojďte se podívat, jak probíhal zase další hrací den. No. Bobře, jak seš na tom? Tak podáme další narkotika, člověče, ty nám nějak... Ten teda spotřebuje narkotik, jo, ty už jsi tady? Už si přivez, jo. Tak pojď. Jo, takhle, že bys jsme namnožili něco lepšího. Tak povol páření chlapcovi. Postaráš se o to, jo, já tady lítám teďka sbírám. Jo, musíme je nechat klidu. Jo. Tak. Takže oni všichni tyhle ty bíložraví dinosauři upřednostňují ty fialové bobulky, jo? Ty mají nejradši. Mhm. OK. Usměje, co mě držíš? Já jsem těžkej. To já jsem těžkej, že co já mám u sebe, jsem těžkej. Tři hovna, pár semen. Jo, tady je tisícovka, aha, tak to asi nebude pár semen. Nemohu hejbat. Na chvilku bude zase tma. Jak to vypadá s naším bobříkem. To ještě budu se dát asi narkotika, ty jo. To si děláš srandu. Co količko bude? Jo, březost, bláho. 4 minuty 32. Budou mladý, budou. Máš ho plodnýho? Je v tom. Je to samec. OK, tak já teďka na chviličku odejdu, on mě píše ten novej, takže já mu pošlu pozvánku na Discord. Tak už vás slyším. Super, takže nějaký technický problém. Prosím tě, chci se s tebou domluvit. Ty chceš hrát jako s náma nebo jenom na serveru? Ale já klidně budu pak s něčím pomáhat, protože já jsem se reálně nikdy nedostal na bose a takovýhle věci. Vždycky jsem, vzhledem tomu, že jsem to hrál převážně sám, takže jsem skončil nějakým předbosovým období. Takže klidně můžu hrát bokem někde jenom kousek od vás a když bude potřeba jít někde nějakou caveu nebo to, tak určitě můžeme být spolu. Ale jak chceš, že nám je to jedno, my tě můžeme vzít do klanu, Pepík Lazaru je taky u nás v klanu, ale má vlastní barák, ale že můžeme spolu, jako že když sem přijde, tak si může dělat u nás věci, rozumíš mě, jo? Že, jasný, chápu, jo. Určitě, jo, jako já jsem klidně pro. Jo, tak si můžeš samozřejmě zkusit stavění, máme tady teda, prosím tě, jestli si všim, to jsme dali nový, my jsme měli čistou vanilu, ale přišli sem tři mody, je tu mod na stakování, to znamená, že dřevo a takovýhle věci není po stovce, ale po pětistovce. Mm-hmm. Ale
nemá to vliv na váhu, to znamená, že ta pětistovka váží stejně, jako kdybys měl 5 staků. Jo, jasný, není to ulehčený jenom na váhu prostě, jo. Aha. To ne. A pak je tady mod, který ty si pak můžeš otevřít ty základní kameny, který se dají jakoby stakovat na sebe anebo k sobě jako schod. Jo, to znamená kvůli stavění na nerovným terénu, že si můžeš postavit základnu. A pak je tu, to jsem zkoušel, to nějak funguje, stakování funguje a ještě by tady mělo jít postavit malou základnu na vodě na voru. Že by ten na tom voru měl jít udělat kamenná nebo dřevěná základna, to budu zkoušet dneska. Takže uděláme to jednoduše, prosím tě, server, jak to je, někdo přišel? Aloha. Nazdar, čau, máme tady novýho. Já nevím, já bych na tvém místě chvilku potom s tím připojením počkal. My tady máme 10 minut noc nastavenou a teďka zrovna je noc, já bych počkal, teďka se kouknu, kolik je hodin tady ve hře, ale 3 hodiny ráno, takže za nějaký 2-3 minuty bude, víš co, asi si myslím, že na připojení lepší skočit do hry. Za světla, ale jak chceš, nechám to na tobě. Jaký jsi kaskader. To asi je. Jde tady dát gama, takže... Je, jasný, akorát ho nemůžu najít vůbec. Ježišmarja, tady něco škvařím na tom. Ty tady něco pečeš? Jo, máš to upečený, jo, takže... Klidně, já jsem to vypl, jo, aby to... Jo, je ještě jedna malá kůčka. Je. Mám si teda jedno vzít? Jo. Mně to je jedno, ale tady tohle to? 71. Nebo jak chceš, mně to je jedno. Jo, klidně si ho vem. Počkej, ten bude chtít co? Ten bude chtít taky ty kuličky fialový, veď? Musí se s ním nějak mazlit, nebo jenom... On až po určité době, ale... Ani to není nutné. Tím ho může akorát vylepšit ještě. Kde seš? No už u tebou bejsky. Prosím? U bejsce přímo. Přímo bejsce a vidíš mě? A kde ty seš? No to je právě, tak počkej, já ti řeknu kde jsem. Jo, tak kamaráde, teďka jsem někde ve vesmíru. Počkej, já přistávám, padám dolů. Jo, ale tak to je docela zajímavý, ty jo. Tak máš možná desynchronizovaného klienta. Normálně, teď jsem přistál, já jsem tady byl, já to mám nahraný na videu. Normálně ta bejska zvířata, nic tu nebylo. Nic. No už tě vidím. Už mě vidíš, jo. Takže ten mod na to stavění na tom voru, nevím, jestli ho nedá teda pryč. Protože já jsem tady umisťoval podlahu a normálně mě to vyneslo do vesmíru proto jsem, a pak jsem jako spadl zpátky do vody, proto jsem chtěl, jestli by si mohl přiletět a
nějaký problém s tímhle tím. Tady nemůžu to, tu desku umístit. Tady mi vůbec nejde přilepit k tomu. Tadle. Takže ten vor asi bude nejlepší dát do pryč. A to nikomu vadit asi nebude, co? Asi ne. A běhá tu ještě 135 klasické tarno. No to na pochočování teďka už nemám kapacitu. To jenom kousnu a dokončí pomalu. Tekový Raptor 114. To je málo. Měl by aspoň 170. No, to já nemůžu zase. No tak lehni. Jo. Triceratops mrtvej. Dorotko, doufám, že jsi na to nekoukal, na ten masakr. Jsi zavřela oči, to byl tvůj příbuznej. Já tam postavíš baráka, nebo to bude jako molo? Ne, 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 to ještě přijde jedno patro, to bude základna jako nad vodou, víš? Jo. Já jenom nemám materiál, musím vyrábět, nebo takhle, za chvíli nebudu mít žádný materiál, když to řeknu takhle. Tady proběhneš, tady máš kamení, proběhneš s kuličkou. To jo, to hodně něco na to dřevo. Na dřevo mám bobra, ale potřebuju jeden bod, právě tady dělám, nemůžu si udělat sedlo, víš? Nemám. Hodím sedlo nějaké. Nemám na bobra sedlo. Já možná, jestli no, asi nebudu, dělám, jestli no, jestli je mám naučený, anebo jestli jsem našel blueprint. Já nemám ani blueprint, ani hotovej z dropu. Mám 150. Kastorovi, mám ho naučený. No. Na bobra nemám sedlo. Tak jestli ho máš naučenýho, tak já ti dám na něj materiál, tady můžeš ho tady udělat. No, já neotevřu asi tvůj. No ne, tak mi řekni, co potřebuješ, já ti to hodím na zem. Já nevím, co na to je potřeba. Jo. Já se podívám, já letím do Bísky a... Jestli tě můžu poprosit, tak to by bylo úplně nejlepší. Ať můžeš těžit. Tak. No tak vidím to se riskovat. Jo, aha. To jsi mi udělal ze svýho teda, jo. Chceš nějaký matroš, nebo máš? Děkuji. No pak se podívej, co to je. To... Třeba to ani nemusíš učit zbytečně. Najdem blueprint pak nebo něco. Já už to jdu zaparkovat a musím... Slyšel jsem. Tak se mývaj. Zatím domů. Tak se zatím dějte. Čau. A zítra teda večer a ve čtvrtek přes den, jo? Jo, ve čtvrtek tady budu odpoledne a... Jo. Dobrý, tak jo, tak dobrou. Ale dobrou. Čau. Au. Já
jdu na Bobrovitu. To jsou mi věci. Pojď kluku, jdeme na dřevo spolu. Jsem zdravý, jak jsi výkonej. A počkej, máš co žrát? Jsem... Jo. Je, ten bobr má taky v sobě to kovadlinu. Jo, už je to dobrý, už je to dobrý, už jsem na to přišel. Alt. Tak. Přivezeme si to, si toho, to prasátko na hovínka. Vezu vám dalšího kámoše. Do rodiny. Tak, já ti hnedka řeknu to sedlo. Já mám dokonce pocit, že mám i plánek. Počkej, já se kouknu plánek, který myslím mám taky. Raptora to ne. To taky ne. Tady je chátrající sedlo, jak poznám brnění. Jo, tadyhle brnění 38, brnění 30, a ty hotový sedla mám 25, dokonce tady mám to dvě 25 a můžu si vyrobit 38. No já mám plavek taky na tu 38, no. Tak je to dobrý. Nějakou připojitelnou svítilnu mi to dalo, já jdu nejdřív uspat toho blbouna. To pak nelíbí se ti u nás. Čuníku. Se ani nedívá, co to je za level. Ha, ty vole, pětka. Ale to nevadí, na hovna to stačí. To taky musí. A už chrápe. Je, to by tady byl Petr, by říkal, ty vole, pětku, jo. To je taky bíložravec, vej, to chce taky ty bobulky. Ty fialový. Asi nejde. Projdeš tady? Projdeš, haha. Máme pjasátko a hnedka ho vyzkouším. Jakže to je, bílý kuličky do něj narvat a on vysere mraky hoven, jo. A to už je teda opravdu vrchol všeho. Kamaráde, ty seš výkonej. 2, 4, 6, 8, 10, 12 hoven za takovou chviličku. To staré jak Amina, co? No to jo, počkej, tady máme už. Jiná práce, ty s hovnama. Nemusí to tady člověk sbírat po dvorku, po kousku. Pěkně si to tady naskládá, nadělá si mraky. Nemám ještě jednou u sebe, ještě jsem jedno tam zahlíd. To si chtěl jedno nechat asi pro štěstí.
co ty lidi vymýšlej, jako jak do tohle to vymyslel, ty jo. Ale tady bude asi nějaká úroda. To tady dám, to nechám démonce tady na starost. Tam to jenom sklidím. A pozor, tady není co. Musím ještě nechat vysvětlit tady to pěstování. To nerozumím, tady vím, že to seberu, jo. To, tak to uložíme. A zdar, prckové. Tady to není. To bude tady. Tak. No já budu, pane, pomalu končit. Zase. Jo, já tady musím ještě vlastně nebudu končit, já tady ještě musím pozbírat ten materiál, blbec, tak až za chvíli. Já to udám. Pepíku, seš tady? Seš tam přímo? Já jsem, ale už to taky dělá. Jo, prosím tě, jenom se ti chci zeptat, když množíš nebo když děláš vajíčka, že když prostě oplodňuješ, tak když máš, já nevím, ptáka, který, jak bych to řekl, měl třeba level 50 a je vycvičený na 100-150, tak na to křížení se mu počítá ta výchozí hodnota, nebo ta... Ta výchozí. Ta výchozí, jo. Levely vůbec by neměly hrát roli, tam jde o to, že když ty chytíš jakoby nějakýho dina, tak on má určitý body rozházený, že třeba nevím, má 30 do životu, 35 no. do útoku a právě tyhle ty základní body, které právě při chycení máš, tak ty by se měly křížit. Aha. Vlastně ty třeba, když máš tyranosaury, tak potřebuješ ideálně nějakýho, který má max přes 10 000 HP a třeba druhýho, který má zase pro změnu 450 damage procent. A aby se ti povedlo skřížit jednoho, který bude mít jak ty HPčka od toho jednoho, tak ten damage od toho druhýho, abys to měl všechno v jednom. Jo, jo. Tak tomu začínám rozumět, takže ono to je trošičku věda, to křížení. A pak tam jsou ještě mutace, které prostě musíš třeba, nevím, té 20-30 vajec, že ti to hodí jakoby mutaci, že to přidá ještě k tomu, co máš ten základ, tak ti to přidá ještě třeba životy navíc a těch mutací jde udělat až 20. Ale to je prostě, co jsem zkoukal na sedláka, co točí, tak prostě to je běh na dlouhou trať, to už je fakt reálně, když nemáš co dělat v tom arku a x to tisíce hodin, než máš úplně perfektní kus. Mm-hmm. Jasný, tomu rozumím. To už je pro fančmekry. Nebo pro blázny. Nebo pro lidi s hodně toho volného času. No. Akorát se rozednívá, takže to je nejlepší čas po probdělení jít spát, co? A kdyby se něco potřeba na base, tak je to k dispozici, jo. Jo, děkuju. Když tak prosím tě, jsou tam ty... Kdybys potřeboval si někam zaletět, tak tam je letající mrcha a... Počkej, jak se jmenují, ty obě dvě jsou to mrchy. Ty jsou moje, takže kdyby se něco stalo, jak se to jmenuje. Jedno je... No to zapomněli, jo, tvrdohlavá mrcha. A druhý je lítací mrcha, takže ty si můžeš kdykoliv půjčit, jo. Když by náhodou, kdyby náhodou chcípli, tak vohovno jde. A kdyby si potřeboval půjčit orla, tak si neber korunního prince, ale toho druhýho.
A vy tu má, jak tady máte vůbec nastavenou jako obtížnost, co se týče těch dinoušů? Normálně, že se spavnou až do 150, že jo? No, jasně, no. Ale co se týče nastavení jako toho, já si myslím, jako, že no nic, nebo co myslíš ještě jinýho? Ne, že ono v základu, když má někdo nastavení, tak taky tam můžou být to, že se ti třeba nespavnou reálně třeba dinoušové maximálně do stýho levelu. Tady se do 150 určitě. No a tady nám končí 31. díl. Viděli jste to sami, jak to všechno probíhalo. Co se týče příštího dílu, tak určitě se podíváme na to, na ten mod, na to stavění s koskama. Já o ten warp požádám démonku, aby to dala pryč. Ty kosky jsem dneska testoval, takže ty už jsem snad odhalil, jak to funguje. Takže si ukážeme v příštím díle, protože budu celou základnu díky tomu novému módu přestavovat, protože jsme přece jenom v členitým terénu a máme to tam takový neuspořádaný a tady tenhle ten mod nám umožní vlastně to krásně napojovat na sebe. Takže to uvidíme příště, takže pro dnešek je to všechno. Já vám za sebe i za ostatní děkuju. Za sledování přivítali jsme Mystika, tomu děkuju za vysvětlení toho křížení a opravdu pro dnešek už je to všechno a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.